extrémní demoliční derby celebrit. Kdo z 20 známých tváří vyhraje titul tento rok? Buďte u toho 7.9. v Bělé pod Bezdězem. Vstupenky v prodeji na www.drc.live. Ideální auto. YouTubeři nemí pracovat. Kurva! Kámenušky papír. Nech toho hejzle. Kámo, skočil jsem na střeše, vole. Kůru teda, vole. Víte, močal. Do toho, šéfe. Že tady někdo chcípou, úplně easy. Partnerem pořadu novinka Birel Active s kofeinem. Takže čau, moje jméno je Refiu, jsem muzikant a dneska jsme v Bělý pod Bezdězem. Naučil jsem se to konečně říkat po špatných zkušenostech v minulém roce. A dneska nás čeká jízda, ale ne tak jako úplně minulý rok. Má to být upgradeovaný, trošičku posunutý, tak jsem na to zvědavej a doufám, že dneska něco budu moc zničit. Čau, já jsem Vláďa, to už asi všichni víte. Dneska nás čeká menší rozjezd na DRC derby. Protože nás čeká DRC derby, tak chci vám ukázat trošku svůj skill a tak, takže jsme tady, aby jsme to roztočili. Tak já jsem Jan Lišstapen, právě 2 dny zpátky jsem se vrátil z velké ceny Austrálie, kde jsme s Maxem řešili techniku na tenhle závod. Já vlastně vůbec nevím, co nás dneska čeká, ale každopádně porazím Vláďu. Takhle, mám očekávání, že mi bude kosa a obavy mám, že nastydnu, protože je skurvený počasí. Ale ne, mám očekávání, že si to strašně užiju a obavy nemám asi jaký žádný. Bomba je, že jak je mokro, tak by to teoreticky mohlo víc klouzat a o to víc nehod se může stát. Jaké mám očekávání? Čekám jenom výhru a obavy. Obavy by měli mít ostatní jezdci. Očekávání, nevím přesně, co nás čeká, ale myslím si, že tam budou nějaké věci oproti loňsku navíc. Obavy nemám. Moje taktika, kusím se jako zlepšit v takových těch chybách, které dělají mý soupeři, například třeba Vláďa neumí zařadit, tak zkusím se naučit používat spojku. Taktika? Prostě... No a Vláďova taktika byla takže já se mu budu snažit v tom zamezit. A jinak, jako tady je to úplně k ničemu, jo. Tady zatáčíš, jdeš rovně, tady jako moc o taktice to jako není. A taktika je dobrý start, protože dobrý start je 90% úspěchu, takže doufám, že se to povede a musím si vybrat auto s dobrýma gumama. Jaký bych si vybral auto do tady toho závodu? Kdyby to bylo fakt čistě na mě, jak vyberu svoji 7, kterou nenávidím už a potřebuji jí zničit. Těžko říct, když se tak kolem sebe koukám, ideální auto. No nějaký s posilovačem každopádně. A vybral bych si, no ideálně nějakou 4kolku, kde by tam byla, což pochybuji, že jsem viděl ty střepy tam, ale vyberu si auto podle gum tentokrát. Jestli si nějak upravím své auto do závodu, já prostě věřím tomu, že správný nápisy a správný nálepky a takovýhle věci vždycky dodají nějaký kilowaty, což potřebuješ prostě na ten odpych. A když si tam dám nějaký vikingský runy, jak to podle mě ochrání před nárazy. Co se týče nějakého tuningu, asi to nechám pro sebe, určitě tam mám ale nějaké plány přidání takových těch věcí, které už znáte z nějakých filmů, ale nebudu tady přesně specifikovat. Musíme to ještě s týmem probrat, ale bude spousta úprav. Brzdy vyndama. Dámy a pánové, máme tady Death Race. Já, Vláďa, Refiu, pravidla minimální. Kdo dojede, vyhrál. Čuráci. More, já už tu jezdit. Refiu, chcípne, more. DRC, Vláďa video smrt.
Tak pojďme kluci. Je tam jede i ta kámo, já jsem zpomalil, aby do mě jako by mohl začít koukat. Moc si bylo. Jo, tady se to nepřevrátí dneska. Proti bílým nejlepší, kámo. To bylo příjemný, ty vole. Death Race dopadl skvěle, na dráze jsme se udrželi s Honzou zhruba 30 sekund. Taky myslím si, že to byla taková dobrá přípravka na to, co nás čeká. A myslím si, že by měl Rytmus vědět, že i Bůh krvácí. Bylo to dobrý, myslím si, že se to fakt povedlo. Sám sebe uznávám za to, že jsem převrátil Lešáka a že jsem po 5 vteřinách ukončil Vláďu, takže tam je jako jasný, kdo vyhrál. Pocity výborný, mám zase u premiéru, ještě nikdy jsem nedělal backflip v autě. Musím říct, že to jako není úplně příjemný, není to něco, co bych chtěl dělat jako na denní bázi, ale nikomu se nic nestalo, takže dobrý. Pak jsme si ještě dali pár koleček. Fajn no, ale jako může tady někdo chtít úplně jít. Takže čau lidi, teď vůbec nic nevím. Honza nám vlastně nedává žádné informace, ale jsou tady za náma tyhle 3 auta, takže věřím v nějakou demolici. Takže co teď budeme dělat? Já, youtubeři neumí pracovat. Si na tu helmu, vole, radši. Dostanete 5 minut na to auto co nejvíc demolovat. A pak odjet. Avengers. Tohle znáš, Refiu? Asi jo. S tímhle se narodil, brácho. To umím, tady to má praxi. Kámenušky, papír, ne teď. Jo, kámenušky, papír, žádný teď. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Takže já nejdu. První nebo jdu. Jdeš? Jo. Jo. No, to si může vybrat, vole, ten, kdo to. Kámen, nůžky, papír, teď. Kurva! Kámenušky, papír. Nech toho hajzle. Pojď. Kámen, nůžky, papír. Tak si můžeš vybrat. Tak běž, když jsi takový machr. A 3, 2, 1, start! To je Bejr. Tak vy močalové! Tak to ty vrto! Ještě dneska, Honzo, jo? No, tohle je dobrý to tady. Takový Minecraft styl. A ty! Hlavně ti nevyletí to kladivo, geji. Dělej, Honzo. Ten právě to nic nedělal. Nechápu, jak ten Bejr ho mohl celý ještě sežrat to auto ke konci, vole. Nevíš to? Víš, to je ostuda. Kolik mu zbývá? Ty máš minutu 20. On dělá všechno špatně. Ale mě si to kecá, že? A pak mi došlo, že vlastně už mám někde být. 20 vteřin.
10 vteřin. 10! Ještě močal. A konec! Fuj. Do toho, šéfe. Dobrý. Lepší než psychiatr. Koho jsi představoval? To nemůžu říct. Good luck, brácho. Díky, kámo. 3, 2, 1, start! Tak vy močky! Trošku jsem to špatně dýchal. Končíme! No, trošku jsem to podcenil, no. Ty vole, hodně náročný, teda. No, není to prča, Bad Bear, ty vole. Je to hard. Představ si, že jsi Bejrovo kůži, vole, celý život. Zkoušel jsem do toho vynést nějaký vztek a jsem se jenom soustředil na to, jak jsem vyřízený. Ale dobrá ta zkušenost, takže myslím, že jsem vyhrál asi. Jako na refiu na mě nemá. Hezky, řekni. Hezky. Mega vás demoluju. Hezky. Takže tak, díky. 1, start! A konec. Jako vypadá nejlíp, ne? Či? Žádný keci o steku nepomůžou, chtěl by to být spíš natrénovaný. Píče jsem neměl zrcátka, který bych mohl urazit. To skle slepený skurveně. A myslel jsem, že zvednu tu kapotu, ale jsem slabý. A pohodička. Kdo z účastníků zdemoloval auto nejvíce? O tom můžeš rozhodnout právě ty. Stačí vybrat tvého favorita v naší anketě na kanále DRC Derby. No, tak to musím říct teda, jakože to je hodně vyčerpávající, ale není to jako vůbec sranda, jsem to čekal, jakože to sranda, furt jsem se smál z Honzi, že nic nezvládne a já už jsem byl po minutě vyřízený. Každopádně, vy všichni, co to chcete zkoušet zaplatit si to, tak být vama chodím tak půl roku běhat. Ale dobrý, jako je to v paráda, na Bejra ještě nemám, takže... Demoliční bůh jsem já a jestli chcete vyhrát ten závod, modlete se ke mně. No to bylo strašný. Já jsem přiletěl 2 dny zpátky, já jsem ještě úplně v hajzlu a 5 minut jsem musel řezat do auta, ale jako trošku jsem vypustil ten vztek z toho, co se stalo předtím.
Myslím si, že máme za sebou tady díky Erikovi velmi vydatný díl. Každopádně ještě to není u konce, čeká nás poslední výzva a to je nejrychlejší kolečko v této drcině. Nabitý auto, 8válec. Hey. Yeah. Hey. Get the fuck up out my face. Money tucked inside the safe. If you ask me what I want, what you brought me in the case. Now that I'm getting guap, get the fuck up out my way. I'm forever on the race till they catch me in the chase. Get the fuck up out my face. Money tucked inside the safe. If you ask me what I want, what you brought me in the case. Now that I'm getting guap, get the fuck up out my way. I'm forever on the race. For the sun to stay, shorty nice, cautious hitters just to drown the pain away. Only saw me ratchet up with weed and liquor. I know I should change my ways, but I never take advice that I deliver. I'm no saint. Ay. Real life cinema, kill 'em all, get 'em all, get 'em all back then, did 'em all minimize. When am I gonna be recognized? If not now, then get 'em all, let it fly. Group boys, let it fly, get 'em all back then, get 'em all minimize. Put it out, don't touch bullshit, fuck that shit. Don't be so man like a bitch. I get how to go with it. Those don't work to play with this. The vice is always strike again. Hey, hey, safe to say, outside it's not safe to play. Stay inside and stay away. Get the fuck up, get the fuck up out my face. Money tucked inside the safe. If you ask me what I want, what you brought me in the case. Now that I'm getting guap, get the fuck up out my way. I'm forever on the race till they catch me in the chase. Get the fuck up out my face. Money tucked inside the safe. If you ask me what I want, what you brought me in the case. Now that I'm getting guap, get the fuck up out my way. I'm forever on the race. Real life cinema, kill 'em all, get 'em all, get 'em all back then. Jsem neskutečný, kámo. If not now, then get 'em high, let it fly. Group boys, let it fly, get 'em high, back then, get 'em high, minimize. I get how to go with it. Those don't work just like it is. The vice is always strike again. Hey, hey, safe to say, outside it's not safe to play. Stay inside and stay away. Get the fuck up, get the fuck up out my face. Money tucked inside the safe. If you ask me what I want, what you brought me in the case. Now that I'm getting guap, get the fuck up out my way. I'm forever on the way. Till they catch me in the chase. Get the fuck up out my face. Money tucked inside the safe. If you ask me what I want, what you brought me in the case. Now that I'm getting guap, get the fuck up out my way. I'm forever on the race. Real life cinema, kill 'em all, get 'em all, get 'em all back then, did 'em all. Real life cinema, kill 'em all, get 'em all, get 'em all back then, did 'em all, minimize. Hlavně 7.9. se vidíme tady v Bělý pod Bezdězem na DRC Derby. Doufám, že všichni dorazíte. My se na vás těšíme. Já určitě. Vypadni už, vole.